Dobrý den. Existuje mnoho katalogových a typových projektových dokumentací. Ekonomické stavby však mimo toto nabízejí i zcela individuální řešení. Na jedno takové jsme se přijeli podívat poblíže Prahy. V části pozemku je navržena samostatně stojící dvoumístná garáž. Nacházíme se v chodbě prvního nadzemního podlaží a jako první místnost si prohlédneme koupelnu. Hlavními dveřmi je prostorné zádveří, ze kterého je přístupný pokoj pro hosty s vlastním sociálním zázemím. Centrální místností v domě je obývací pokoj s kuchyňským koutem. A po borovicovém schodišti si pojďme prohlédnout druhé nadzemní podlaží. Jsme v druhém nadzemním podlaží, kde si společně prohlédneme 5 prostorných pokojů a jednu krásnou velkou koupelnu. Mně samozřejmě nechybí pohodlný balkon, který nabízí krásný výhled na zahradu. Věřím, že se vám představení individuálního projektu domu líbilo a těším se u další videoprohlídky. Na shledanou.